Hledáte ideální místo na bydlení v dobře dostupné a zároveň klidné lokalitě? Vítejte v Horních Měcholupech. Mám tu pro vás byt o dispozici 2+KK určený k rekonstrukci, který má však několik S v rukávu. Tím prvním pro vás může být otázka parkování. Zaparkujete úplně v klidu před domem či v okolních ulicích, což ocení zejména majitelé více aut. Dům je v udržovaném stavu, je zateplen, má plastová okna, výtah a skvěle fungující SVJ už je pouhou třešničkou na dortu. Další nespornou výhodou je uzamykatelná chodba, kde jsou pouze 4 byty. To navozuje mnohem příjemnější atmosféru a ještě větší soukromí. Díky klasické dispozici o celkové velikosti 43 metrů čtverečních vás byt nemá čím zaskočit a můžete si ho tak předělat celý k obrazu svému. Okna bytu jsou orientována na jihozápad a je z nich krásný výhled do okolí. Byt se nachází pouhé 3 minuty od zastávek autobusu MHD a 5 minut od vlakové zastávky Horní Měcholupy, odkud jste na hlavním nádraží za příjemnou čtvrt hodinku. V okolí je kompletní občanská vybavenost. Škola, školka, městský úřad, poliklinika, restaurace, pivovar, přírodní park Hostivař s vodní nádrží a možností přírodního koupání. Tady se prostě zabavíte za každé situace i za každého počasí. Tenhle byt vám nabídne mnohé. Klidné místo na okraji Prahy s bezproblémovým parkováním, skvělým volnočasovým využitím i dobrou dostupností do samotného centra. Je tedy o co stát? To se vstaďte. Jmenuji se David Fajt a osobně se tu na vás budu těšit na prohlídce. Mějte se hezky a naschledanou.